Takže vás tu vítám. Minule, jak se to nepodařilo s Cryofear, dneska vás čeká baby. Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Keyforu.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Baby Blue! Už! To je jako náhrada za ten speciál. Jdem na to, ne? Mělo by to být horor pro děti. Jsem zvědavý, jak dopadnu. A doufám, že to má nějaký jakoby stlumení nebo něco takového. Dobrý blo. No, ještě se napiju, než se to zastavilo. A dneska to mám ve sluchátkách. Jo. A máme 8, 7, 8 hodin. Baby, baby, blue. Už se těším, strašně se moc těším. Jen doufám, že se mě nebude zadrhávat myš na stole. Takže za mikrofonem je zde 12. Wow. Už jsem ve hře. Takže jsem nějaký mimino. Chodím VSD, otáčím se. První hodina, jo? Nedá se to, jak vidíte, nikde stlumit. Co to je za zvuk? To je jak Sleep. Tam to demo, co jsem hrál, tu alfa verzi. Nějaký náklony. Jo, Ečkem se nakláním vlevo a vpravo k Ečkem. A tomuhle miminu, jestli to vůbec chodí. Baby, baby, baby je batole, ne? Co? A to je příjemný. Do prdele. Je tě kdo doma? Já chci medvídkáčko. Bo proč tam je K? To nejde. K jako klika? Vzal jsem si na to kšeltovku, tak schválně, jestli utrhám i tady stolek, na kterým to hraju. No, ale mají to tady velice pěkný. Takhle velký pokoj bohužel nemá jezd. Jezdec 12. Tak velký pokoj nemá. Ani takové prostory. Možná, že to bude méně než hodina lidi. Takže koupelna. Tak zavři to.
Nebude tu medvídek? On se vyčúral! On se... Do prdela se seleky ty misy. Bože. No, jdu pryč. Levým klikem otvíráte dveře. Jsme nějaký batole prostě. Já to hraju v podvečer. Bouřka. Už mě začíná mrazit zádech a to mám na sobě mikinu. Wow. Houpací kůň? Media? Ukolévavka. Možná to bude jenom 5 minut, nebo... jak vidíte, jak... Je to asi alfa verze. Protože prolezu koněm. Ale je to plná hra, no. Nevím. Ničím si tady svítit nemůžu. Já se nechci... Kde jsou ty dveře? Na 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 prej pomáhá, když si člověk zpívá. Odkud jsem šel? A tam tuď? Ne, počkej, tady je ta koupelna. Tyhle, dá se to zesvětlit, ale to tam stejně nic nevidím. Koukal jsem teda na nějaký videa, lidi se docela i lekali, jo. Mě zatím mrazí v zádech. Doprdele. Co to je? Co to je? Schováme se pod gauč. Tady už to nejde, já se chci schovat pod gauč. Na to vylist nemůžu asi. Ne. Fkem brečím! Nebo se mi to zdálo. Jo. Takže jsme mimino. Dobrý. Nemůžeme mluvit nic. Do prdele. Viděli jste to? Já u tohohle budu zprostej. Upozorňuji. Káčko, co káčko? No to nedosáhnu. Jo, tam jsme byli. Slyšeli jste to? Teď už to nedělá. Ty krása, tak to je zajímavý tohle. Můžu tu židli chytit nějak? Nemůžu. Mám hlad! Mámo! Thank you.
Tak tohle mě dělat nebudou snad, ne, to. Jdu k oknu a najednou blesky. Dobrý, tady nikdo není a tady je židle jídelní. Na co je to K? Já to nechápu. Hele, Včky máte mapu? Já jsem kde? Bole. To mě moc neukazuje teda. Škat, nebylo tam ještě něco? Ne. Tam vypadá, že jsou taky nějaký dveře. To prdele! A dobře. Praskla žárovka! Já jsem se přisral. Takže ta velká místnost. Kuchyň. Tam určitě bude něco k jídlu. Tohle je kuchyň. To je jistý. Takže já jsem tam. Vpravo nahoře. A ta kuchyň je moc velká. Work office. Kurdis. Work. Work. Sprcha. Kuchyň. Mírom, to je můj pokoj. Work office, to tady snad ani nevidím. Nevidím to tady nikde. Tak tohle kuchyň nebude. To bude kancelář, ne? Office, kancel, no. Jo, tady dole. Mamarom, tam bych se měl asi dostat do pokoje k mámě. A ne, tam už jsem byl, to bylo zavřený. Co? Viděli jste to? V tom rohu? Já vím, že jste to viděli. Jo, tohle je na cigáro. No a zase. Ale teď jenom zvuk. Nějaký graf. Tady máme napsaný, jo, co. Runír. VF nebo VEB? Mamarom. V kuchyni jsem ještě nebyl. Kuchyň je... Švídu, tak je přímo naproti by měla být. Prášek. Sorry lidi.
Tak a jdem na to, ty vole. Kuchyň by měla být naproti. No, protože tady je tohleto. Ještě jsme nebyli tady. Tam je ta kamera nějaká. Jsme to tak vyvíjeli nakreslený na ty mapě. Dobrý, tady nic není. Tady jsou nějaký kecky. Jestli vás to neviděla, tak už nevím. Já se zkusím dostat do toho... maminčinýho pokoje. Počka, to musím mít takhle, teď jsem v tom, jo. Tam něco svítí. To tam předtím nebylo. Aha, to je ukazatel. Media room, tam jsem se dostal. Že já jsem kousek od koupelny. Když zahnu sem, tak tam je koupelna. Támhle je koupelna, fajn. Zatím je jeho pokoj. A tady by měl být mamčin pokoj. Toho kluka. Nebo jestli je to holka. A tady ne. Tak tady. Jo. Tady je vlastně jeho pokoj. Já tam nepůjdu. Nebo bych tam měl jít? Co myslíte? Dobře, když už jsem říkal, že tam půjdu, tak tam půjdu, ale to jsem si fakt nadělal teda. Tam jsem se myslím nemohl dostat. Ale... Káčko, co je káčko, tyhle? Nejde otevřít. Bčko, Cčko, Xko, Nko, Mko. Hele. Ypsilonem dole máte čím, co se otvírá, takže... Objekt je Q. Je to tak? Ne, to je výklon. Zetko, jo, Zetko jakoby. Včkem máte mapu, Zetkem tohle. Shiftem? Že by dokázalo chodit? Jo. Běhá. Podíváme se ještě do jeho pokoje a... Hajej a spi, hošičku můj.
až budeš usínat, budu tady stát. Kurde liga, a budu tě mít ráda. Tedy. Jo, medvídek jsem ztratil. Tak hledáme vážně medvídka. Jaký ticho, ne? Tedy. Bez tedy ho neusne teda. Kde pak je medvídek? Za těma dveřma možná něco bude. A tím já se s váma asi rozloučím, protože tohle hrát už nebudu. Nevím, jestli se rozloučím, ale uvidíme, co tam bude. Dobrý. Takže... Ještě něčím tady? Jo, očkem tam k tomu nebylo to. Najdi medvídka tedy, jo. A vrať se do svého pokoje. Medvídek by měl být v pračce, co já jsem hrál ten sleep vlastně. Viděli jste to? No. V koupelně nic. Já na záchodě. Tam se mi moc nechce. Je docela hustý to mít ve sluchátkách. Už to na vás vybafne. No? Kde pak je medvídek? Medvídku, kamaráde. Moje holka má taky, tedy ho. Ale jako mistra, od mistra Bína. Že jak on se jmenuje? Jo, říká mu Kuky. Tady je hrací místnost, tak tady by mohl být medvídek, ne? Dětský koutek vlastně v češtině. Dětský koutek. Tam v tom baráku bych vůbec nevidlel, ani náhodou. Tak tady nic není. Teď nevím, odkud jsem to vylez. Asi odsaď. Tyhle, to jsou nervy. Až mě z toho mrazí v zádech. Tady už jsem byl, ale tady se nedostanu podle mě bez medvěda. Nějaká soška. Dobrý. Ještě chvilku a... končím. Já bych si chtěl rozsvítit. Jo, ale to... nehorázný. Ale tady by měla být ta kuchyň, že jo? No.
Dobře, jak se podíváme do kuchyně a tím to ukončím, jo? Jenže do té kuchyně se nedostanu, že jo? To jsem nechtěl. Chtěl otevřít, ale neotevřel. Zajímalo, co tam je? Takže jo, já to tady tamhle pod tím světlem ukončím a doufám, že se vám to hodně líbilo a že jste se aspoň jednou lekli jako já. Takže je zde zvená a.k.a. Maser Pruser, celý podělan strachy, se s váma loučím. Čau.